Ještě předtím, než vám pustím intro, musím vám říct takovou jednu drobnost. Během celého dílu jsem si myslel, že natáčím 6. díl, což není pravda, protože jsem natáčel 7. díl. 6. vyšel už možná před týdnem, necelým, ale to je každopádně jedno. Takže jenom chci upozornit, že pokaždý, když řeknu 6. díl, myslím tím 7. Takže čau, zdravím vás Andex, já vás vítám u dalšího pokračování City Skylines u mě na kanále. Začínáme zase oběd nádherným pohledem na město, mnou budované. Já tady rychle vypnu ten zrychlený čas, dokud to jde. No já to úplně pauznu. Tak, nastavíme to okolo 11. hodiny, tak. A vlastně v minulém díle, pokud se dobře pamatuju, protože už je to zase nějaká doba, jsme rozšířili město o tuhletu rezidenční část, nebo části rezidenční, z části komerční, já nevím, jak bych to správně měl říct. A dneska by měla následovat tahle ta část města. Ovšem to je teprve otázka, jestli to tak vůbec teďka bude. Protože zásadní bude taky potom předělávat tuhletu část a no já o tom furt mluvím a taky předělat vlastně průmyslovou čtvrť. No. Ale pokud si dobře pamatuju, měli jsme úplně jiný problém. A to školy, které vycházejí teďka jen tak. Ano, především střední škola. A univerzitu ještě ani nemám, takže střední škola. A musím nějak vymyslet, jak tady dát střední školu. Napřed, než se pustím tady do rekonstrukce, tak napřed hlavně vyřešit tu střední školu. Tak, přemýšlel jsem nad tím, že bych ji umístil někam semhle do té nové části, ovšem, jakým způsobem ještě. Jo, já vím, že mám univerzitu. Jo, ještě mi napadá, že abych mohl odemknout tady tuhletu část, o tom jsem taky mluvil, tak. A no. Teď je otázka, kam to dát, protože tady na to nikdo není pořádně místo a cpát to někam na kraj, to se mi nějak moc nechce. Moment, kde mám tu školu? Tady. Jo, jako abych jí dal takhle, to se mi nelíbí, já bych rád prostě kdyby to uprostřed zástavby. Třeba jako nějak někde tady, jo, ale... Moment, jak je to vlastně široký? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pozor na to, 12. A já už to asi mám. Takže pouznu si to, zbořím tady tuhletu ulici. Nedělám to sice velmi rád, ale někde není zbytí. Tak a teďka nějak se pokusit co nejvíc doprostřed dát tu školu. A myslím, že tohleto by ten prostředek skutečně mohl být. Možná. Já to ještě zkusím přeměřit. 6. Ano, skutečně je to prostředek, takže paráda. Tak, střední školu bychom měli umístěnou a teďka nějakým způsobem musím vrátit ještě tuhletu silnici do provozu. A... To je moc málo místa, to můžu udělat klidně, ale já to zkusím tak, že udělám 8 takhle dlouhý a schválně využiju funkce, která se jmenuje Overlap z módu No Pillars mod, který mi vlastně umožní, že vlastně bude moct ta budova silnice vlastně překlenout tu budovu té školy. Což tady vůbec nevadí, protože tady je tráva, takže ono to i tam jakoby zapadne. Tak, 5 dlouhý. A dáme to 7, dobře, 7, OK. Když vám to záleží, jak je na tom, jak to dopadne na druhé straně. Tak, když dám 7 dlouhý, tak to vychází jen tak... Nevychází, protože... dobrý, ale vychází to na 8, tak aspoň, že tak. A vyšlo to fakt jako těsně. Jo. Tak. No jo, nádhera. Takhle to by možná mohlo fungovat. Teďka tam zóny, ty tam sedějí furt, téměř teda. Tak. Tam ty kousky vrátím, co tam jdou. A teďka co s tím nevyužitým prostorem, který mi tady s tím vzniknul. No,
Tak, za prvý chtěl bych sem nějak umístit základní školu, kterou je taky potřeba, protože o 25 dětí se prostě nedostane do školy, to je strašný, prostě protože není kapacita. A rodičové jsou z toho strašně smutní a prostě je to tragédie. Tak, to umístíme asi nějak takhle. Jo, tady by mohl být když tak nějaký zadní vchod, jako průchod na tu střední, ale to už nechme lokálně architektům, ne takhle souhrně, to už je drobnost. Tak, a já bych kolem té školy mohl vytvořit nějaký park, protože přece jenom ty studenti se musí, že jo, někde, každý se někde musí někde naučit kouřit, musí mít někde kde chlastat a takové věci. Takže proč nepostavit za tou školou park? Tak. Jo, já mám zase furt tu funkci overlap. To musím vypnout. Tak. A teďka to půjde perfektně. 3 a 3. Super. Tady to napojíme nádherně k té škole až. To samý tady. Akorát tady to vidím, už dělám 3 a 3. Tak mi to dojde takhle debilně sem. Jo, a to vypadá hodně divně. Když bych schválně udělal nějak ten chodníček tady. Tak co, tady se to spojí i nespojí. To vypadá fakt divně. Já to asi musím předělat. Ach jo. A udělám to asi takhle. Jenom na 2. 92, tak. To jsem jí tady. O super, teď už to začíná nějak vypadat. No, dejme tomu. Tak. Teď to zase připojím. A tady zase nemůžu, takže tady zase použiju funkci overlap. Paráda, tak. Tady zbořím ten strom, protože mi tam nějak divně roste přes ten chodník. Tak. A ještě tady. Paráda. No, vypadá to poměrně slušně a teď jim tam dát nějaký stromy. Zrovna nedávno jsem mi četl nějakou studii poměrně zajímavou o tom, že studenti, jako děti prostě, který studují, který vlastně při vyučování mají výhled na nějakou zeleň, park, louku, já nevím, tak mají daleko lepší studijní výsledky než děti, který se spíš dívají do nějaký betonový zástavby nebo tak něco. Myslím si, že je poměrně zajímavá statistika. A tady to už nedám, aha. No co no. Tak. Ještě sem naházíme ty malinký stromy. No malinký, oni jsou to menší jenom stromy. Tak. No to bude vypadat líp hned všechno. No, a hned tu máme parček nádherný. Tak. Já bych možná ještě zmínil teďka, protože teď jsem si vzpomněl, že bych tam mohl dát nějaký lavičky nebo tak něco. Ale rád bych zmínil 2 mody, který jsem od minule přidal si do hry. První je City Vitals, nevím jestli to tak správně čte, který mi ukazuje veškerý možný statistiky města, jo, všechny možný prostě ukazatele, aniž bych prostě si musel postupně rozklikávat vodu a tak dále, mám to všechno v jednom. A další mod je, jak se jmenuje, More Beautification mod, který mi vlastně do nástrojů úpravu terénu a světa mi prostě dá věci, které se dají použít jako takový jako doplňky u parku a takových věcí, jo. Takže prostě já tady můžu teďka udělat parkoviště, jo. Tady můžu dělat, aby to vypadalo třeba nějak líp, tak tady někde vzadu je ta věc. Tady tyhle ty hangout markery, které vlastně udělají to, že se tam budou jakoby lidi jakoby sdružovat, což já udělám, protože přece jenom chci, aby se mi tady nějakým způsobem ty studentíci jakoby scházeli. Tady ti můžu udělat i parkoviště, ale to je blbý, že tam není vidět, jak je to orientovaný, takže to se zase tak moc použít nedá momentálně. Tak, ale já sem teda chci hodit nějaký ty lavečky, které jsou tady. Co to je? To je nějaký plut? Hustý, to je plot. A tady je chodník.
A jo, mrtě vymožeností teďka tady mám. Tak, ale já vezmu tuhletu jednoduchou prostě lavičku, kterou jen jsem takhle párkrát dám. Tak. Prostě nic složitýho, naprosto jednoduchý. Když dám overlap, můžu tam narvat? Na to? Nemůžu. To se mi nelíbí. Tak je budu mít asi jenom tady, no. Tak. Ještě nějaká věc, která byste mohla hodit? Jo, třeba tohleto. Já už se víc nepřiblížím. Ale to je dokonce i dobře natočený. Takhle jsem narvu pár těch laviček. To bude vypadat tak jako příjemněji. Alespoň. Tak. Ještě mi tak napadá, že... Nedám jim to sem. Ani když dám overlap? Jo, když dám overlap, tak by to šlo. Ovšem ono to půjde i přes ten chodník, což nechci. Takže nic. Takže to nechám takhle. Takhle to vypadá slušně. Tak. Můžeme to pustit. Vypadá to nádherně, no jo. Prostě parčík v střední škole, jako kdo by si to nepřál. Nádhera. Tak. Tady nám něco si hoří, konkrétně budova. A hasič, statečný hasič toho už hasí. A už to uhasili. Teď se ta budova jako zázrakem obnoví. No, ona ani nebyla moc odšouzená, tak je to v pohodě. Tak, já se kouknu, jak začínají... Ano, už o těch školách vědějí. Super, je to super paráda. Tak. A teďka nějakým inteligentním způsobem ještě opravit nebo zrekonstruovat tady tu část města. No. To je otázka jak. Ono. Chci zachovat nějaký takovýhle layout, který jsem začal už tady. Jo, ovšem vím, že tyhle ty ulice nejsou dostatečně kapacitní na to, aby na nich mohlo být takových jako, aby prostě se z celého toho bloku prostě tudy ty auta všechny projely. Jo, takže pravděpodobně to budu muset nějakým jiným způsobem, nebo využít nějakým způsobem jednosměrky. To se teprve ještě uvidí jak. Ale tady mě štve, že mi to můžu umístit ty parky přesto, teda ty domy, protože to by nemělo být. Ty celý stavěný v overlap režimu. Je špatný. Tak to upgradeu. Já mám zase overlap, že jo. Tak, collide. Tak takhle. Už to je lepší. Oni jsou i lidi šťastnější. Ale ne, já jim je tam nenechám, ty stromky mi tam nechci mít. Tak, co tady? Tady je to taky, jo. Tak, tady to opravíme taky, dobře. Dál ne, ještě tady. Tak, tu mám celou ulici zase, jo. Ergo, jak jsem to minule stavěl. No, asi jednoduše jako blbec prostě. Tak. No a tady se nám to jako zbouralo. To bych měl asi opravit. Tak. No a teď se můžu vrhnout konečně do té rekonstrukce úplně. No. Ale bude to oříšek. Tak, zásadní je chytnout dobře tu první ulici. Další věc je, že musím přemístit prozatímně tuhletu školu, kterou dám sem. Musím vyprázdnit tady ten hřbitov. Co to je? Open budget panel. Ale to já nechci. Já bych chtěl vyprázdnit. Jo, já musím ten hřbitov napřed postavit ještě jinde. A to už asi vím kam. To by klidně mohlo jít tady naproti tomu parku. Takový ideální místo. Naproti parku, tak. Dobrý. Tak, tohle to už začíná vyprazňovat hroby. To je super. Tak. Teďka. 11. A tady to dobře trfit. 1, 2, 3. Jo, tady to mi to stačí na tu 10. Ano, perfektní.
A tady koukám, ten most je špatně teďka vybudovaný. Protože končí v obloček úplně jinde, než bych si to představoval. Tak. 2, 3, 4, 5, 6. Tak, teďka zase ubourat kus další. Tak, a proč jsem tady nechal ještě vlastně tu mezeru navrch? To je jednoduchý, protože já tady z té ulice si chci udělat taky tu dvouproudou. A přesně kvůli tomu potřebuji vyprázdnit ten hřbitov. Protože mi tam překáží a nemůžu ho přemístit. Je tady nějaký... Jsou tady hasiči, policie, ježiš, tady je všechno možný. Tak vás zatím přesunu. Sem, tam nebudete překážet. Co tady je vlastně ještě důležitýho v tomhletom? Škola. Jasný. Dáme taky stranou. Ještě něco? Už to vypadá, že ne, že je to všechno, super. Tak. A teďka, jo. Ještě dodělat tady tu. Tak. No, tady ta část se zatím bude kazit. Jo, dobrý, to bude stačit takhle dlouhý. Ono taky bude další věc zajímavý, protože tohle to tady taky nebude navazovat. Protože pokud vím, taky mám takový jako o jedno posunutý vedle, no. Tak. No já myslím, že to už bude dostavět nádherně. Důležitý, aby se tam potom lidi nastěhovali, no. Perfektní, vychází to úplně přesně tak, jak jsem říkal. O jedno vedle. Tak. To všude pospojovat a už to skoro bude. Tak. No, vypadá to úplně to samé jako to vedle, což mi až tak nevadí. No, důležitý je, aby to tak nějak jako inteligentně fungovalo. Tak, hasiče přesunu semhle. Tak, teďka dodělám ten most. Přesně tak. Ještě ten cyklomost. Přesně tak. No. No a teďka tam už musíme jenom dosázet budovy. Takže takhle nějak... Jak se mi to zase staví? Odtud to chci. Tak, celý vnitroblok budou rezidenční zóny. Tak. A vlastně po obvodech budou již klasicky zóny rezidenční, zóny komerční. Tak. Jo, tady dám pryč, to tady nechci vůbec. Něco takového. Tak. Tady to taky začíná žovat jedno dál, tak to dám pryč. A teď ty zóny. Ještě. Ježíš. Proč jsem to nechával, aby se to stavilo až úplně k úplně u toho kruháče? Jak to mám vyřešený? Jo, nemám to vyřešený, protože to jsem tam neřešil. Super. Jo, teďka musím přemístit tohleto. Kam to dáme? Kam sem? Super. Policajti přijdou. Můžou jít sem. Tak a hasiči přijdou vedle školy. To by mohlo fungovat. Tak. Super. Ještě tu školu vrátím někam sem. Když už to tady mám takhle opravený. Tu ulici. Tak. A teď se už akorát modlit, aby se ty lidi se nastěhovali zpátky. Hele, tady koukám. Jo, na kliniku jsem zapomněl úplně. Tak tu dáme naproti hasičům. Tak. Super. Tak, teď jenom fakt, aby se nastěhovali ty lidi. Nic víc nechci. Opravdu nic víc nechci. To je všechno.
Jo, kouknu se, jak jsme na tom s elektřinou. O, tak máme bohatý, jsme na tom opravdu velmi dobře. Já se jenom rozhlídnu rychle kolem, jestli tady potom časem nebude třeba náhodou možný postavit někde vodní elektrárnu a nebude, takže s elektřinou to budu muset udělat úplně jinak, než jsem normálně zvyklý. Protože ty větrné elektrárny nebudou stačit do nekonečna. No šup, stavíme. Kleslo nám obyvatelstvo hodně, tak ať to zase doženem. Tak. Se schválně ještě kouknu na statistiky města. Ale jo, pěkný, no, už jsme byli na 7 000 a spadli jsme zase na 4,5. No jo, nádhera. Klasika. Tak já to zpomalím teďka na chvilku a mohli bychom schválně otevřít první autobusovou linku po dlouhé době, protože ty autobusy už mi tady začínají chybět, už je mi tu bez nich tak nějak jako smutno. A já hodím tu základnu autobusou sem. Protože tady je takový ideální, tady se můžu tady otočit ty autobusy, když budou zajíždět, takže úplně ideální místo. Tak, a teď naplánovat nějakou linku. No tak, rozhodně by mohla výst kolem střední školy, když už ji tady mám. Takhle. Na základku si snad už dojdou, každopádně provedu jí touhletou nejhustěji obydlenou částí. Tak. Tady projde kolem hasičů, kliniky a já nevím čeho všeho, co tam je. Tak. Teď se může vrátit zase zpátky sem a zase zastavit u další střední školy. Takhle. No a tady to může vzít už zase rovně zpátky. Tak. Teďka. Co tam pustím za autobusy? Myslím si, že pro začátek tam bude stačit 12metrový Urbino. Tak. A pošlu tam 2, přeci jenom tolik toho nejezdí. Tak. Možná 3, ne 2 budou stačit zatím. Tak. Co už jede? Už jede. No jo. Tak jeď. Och, jeď. Zatím nikdo. Ty ono se do toho vejde 75 lidí, to je docela dost. No pravda, na sezení, na stání, ono když se ho sečte, tak to tak asi vychází, no. Ovšem, já si udělám to, že tomu možná trošku obsaditelnost snížím, přece jenom 75 na autobus je docela dost v té hře. No na druhou stranu, ono až se zahustí, tak ono to bude spíš málo. Ale jo, lidi tím budou jezdit, to je super. To je moc super. Dokonce oni to ani ty 2 autobusy asi stíhat nebudou. Takže možná lepší, když tam pošlu 2. No jasný, tady nikdo nebydlí, tyjo, teď ty domy se tady sotva stavějí. Já asi na tu linku pošlu, buď to tam pošlu 2 kloubáky, anebo mě už tam jezdou 3, tak to je v pohodě už. No. Tak super. Už nějak zvládnou, já jim věřím. Tak. No. Když se kouknu na ten kruháč, tak jako relativně to zvládá. No. Hodně relativně. No to teda, jako když zkoukám, tak ono všechny ty kruháče budou mít problém. Ta doprava se fakt hustí a začíná to být ne příliš ideální. No, každopádně tady už mám, jo. To by taky chtělo, no, aby se mi už odemkly ty spalovny. A já už je mám odemklý. Ale, moment, ty se dají přemysťovat, takže to je paráda. Tak toho hned využiju. Kde je mám tady? Tak. Toho hned využiju, protože se potřebuji zbavit tady toho odpadu. Tady těch skládek, který potom nejdou odstranit. Když na nich je odpad, tak. No a jen to začněte vozit do těch spaloven.
Jsem zvědavý, jak se tady budou otáčet ty popeláři. A že budou. No klasicky to prostě takhle objedou nějakým velkým okruhem, jasný no. Jo, tamhle najedou. No jo, super. Tak to ani moc nezatěžuje tu dopravu, jak jsem čekal. Tak. Když už jsem se tak odvážně pustil do těch autobusů, asi by nebylo úplně na škodu jako udělat aspoň jako nějakou symbolickou linku do průmyslové zóny. Třeba se prostě té dopravě se prostě uleví tam prostě. A přemýšlím, jak ideálně to udělat. No tak. Dobře. Jde to tudy. Prakticky to objede celou tu průmyslovou zónu. Což tak na školu není, ono aspoň to tam pořádně ty lidi si projedou. Tak. A teďka kudy? Já to asi provedu autobusovou linku, jasný. Povedu tudy k té nejhustší zástavbě. Schválně to pojede furt kolem těch hustě zasídlených domů. A potom se to obdobnou trasou bude zase vracet zpátky. Naprosto ideální, geniální, luxusní nápad. Tady to pojede tudy, sem a takhle. Tak, a schválně tam pošlu 2 kloubáky. Jednokloubový Urbína. A jedem. Už to jede. Tak. Super, tady to už mám prázdný, takže to zbourám. A místo toho nahradím už tu 4proudovku. Tak. Super. A zpátky se mi to město zaplnilo, už máme zase 6000 obyvatel, takže super. No teďka zase to klesne, až to zbourám tady, no, ale to asi až v dalším díle. To už nebudu spát sem. A když se na tak zamyslím, ono úplně od věci taky nebude asi, kdybych tady z toho zase udělal trošku vyšší hustotu, aby trošku ty lidi mohli žít víc jako sardinky. No, je paráda prostě. Moment. Tady schválně počkám na nějaký autobus. Já si ho chci vyfotit. Já jsem si furt neaktivoval ten first person mod kamera. First person kamera mod, takhle. Já si spíš možná počkám na kloubák. On bude vypadat hezčejc. Ovšem je otázka, za jak dlouho přijede. No, zatím tady jezdí jenom ty krátký furt. Kloubák furt nikde. Teď to tam vypadalo jako, že se vzadu něco myhlo. A je to byl kamion. Já ho furt nevidím. Kde je? Doufám, že aspoň tady jezdí tady určitě. Ježiš, teď jsem ho prošvih. Hergot, já jsem tulpas. Celou dobu tady čumím, tyjo, aby tady nikde nejel, on mi frankne přímo před nosem. Ale jo, já se kouknu ještě kde je. Teďka. Tady. Je možná ještě lepší místo, tyjo, než... A dobře, může být i lepší. Ty brďo, tady je lidí. To mi je hergot lidí. A to všechno jako chce jezdit tímhletím, jo. Já ho chci chytnout v nějakým hezkým úhlu prostě. Evidentně se mi moc nedaří. A já už se nechám bejt. Něco jsem si vyfotil, ale tak... Kam všichni tyhle lidi jedou? Ty čekaj, moment, já si trošku víc odliším ty barvy těch houlinek. Do té průmyslové si dám teda tematicky takovou žlutou barvu. Ale ne až tak svítivě, takhle.
A skutečně většina těch lidí jede do industriální zóny. Hergot. Tak to musím napravit. Autobusy, tady ty, linka a přidat schválně 2 navrch. Co? Tak co? Už to frčí? Už to frčí. A dokonce ty žlutý vypadají líp? Takhle nebo nažloutlý, no dobře. Hele, tady ho chytnu. No jo, to je paráda, to vyšlo nádherně tohleto. Tak co? Já se ještě s vámi kouknu jako fakt jako na co hodně ty lidi čekají. Hele, tamhle jde modrý, uvidíme jak to pobere. Prakticky všechno, ta modrá linka je úplně v cajku. Tak. A my už máme 6600 obyvatel, takže opravdu se to poměrně hezky vrátilo do normálu. Tak. A já když si zase kouknu na čas, tak už je zase čas prostě další ukončit. To je neuvěřitelné, prostě už 6. díl, půl hodiny, to už jsou 3 hodiny celkem videa, tyjo. 3 hodiny natáčení. No, to už je docela doba. No. Každopádně, já vám děkuju za zkouknutí tohoto videa. Doufám, že se vám video líbilo. Hlavně doufám, že se vám líbí ten park u školy, jo, protože to je úžasná věc. Tohleto prostě to je jen tak. Takovýhle prostě park jen tak někde najdete. Tak jako kolik parků já jsem v reálu projektoval. Já vám to prozradím, jo, ono to není zase tak vysoký číslo, jak by se mohlo zdát, jo, je to 0. 0 parků. Tak. A zase to strašně obkecám, tyjo, přesně to, čemu jsem se chtěl vyhnout. Já vám děkuji za slednutí tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like a u nějakého dalšího se já na vás strašně moc, hrozně moc těším. Čau čau!